Gala večer odstartuje v Karlových Varech, v Grand Hotelu Pub 28. září. Hlavní program bude o 14 hodin. Proč zrovna Pub? Protože Grand Hotel Pub je nejstarší hotel v Evropě a pro mě osobně je nejkrásnějším hotelem na světě. Na co se na letošním Top Fashion Weeku můžeme těšit? Na letošním Top Fashion Weeku se můžete těšit na Kateřinu Lankovou, která přiletí z New Yorku, potom například na Mirku Horkou, Martinu Nevařilovou, na Haničku Havelkovou, na Pavla Berkyho a na mnoho dalších skvělých návrhářů. Tak Fashion Kavárna proběhne v neděli v Grand Hotelu Pub, kde se osobně může veřejnost setkat s návrháři a objednat si modely. Jak dlouho a intenzivně probíhaly přípravy? Přípravy probíhaly zhruba půl roku. Celý večer bude skvělý, budeme se na vás těšit a bude to stát určitě za to.